Takže čus lidi, já jsem Freevec a já vás vítám dalšího videa ze hry NHL 23. No a pokračujeme v mistrovství světa v ledním hokeji. No a dneska nás čeká zápas s Kazachstánem. Tak doufám, že vyhrajeme. No měli bysme, Kazachstán je slabší tým. No ale nemůžu ho podceňovat, uvidíme jak to dopadne a my jdeme rovnou na to. No a je to tady, dámy a pánové, začíná druhý zápas ve skupině B. Teď jsem to řekl dobře, už hrajeme ve skupině B, vy jste mě tam opravovali, já jsem se opravil ve videu taky. Každopádně je to tady, porazili jsme Slováky, vlastně v mé simulaci jsme porazili 4-1 a v realitě jsme porazili 3-2. A teďka vlastně startuje zápas s Kazachstánem, teď jsem si na malém vlastňáka chytá, ale Karel Vejmelka, takže by to nemuselo být nějaká ostuda, Kometák přece Kometákovi. No každopádně doufám, že Kazachstán bude slabej a že povedeme, ale chytá jim Šutov. Samozřejmě zase nejsou aktualizovaný soupisky, to prostě musíte pochopit. Za to já se omlouvám, ale nemůžu s tím nic, protože NHL 23 zatím ještě nevydalo žádný update, co se týče IHF jakoby šampionátu. Každopádně prostě musíme se spokojit s tím, co máme. Nejsou tam prostě teďka ti hráči všichni, co jsou teďka, ale to už jsem vlastně zmiňoval v minulém videu. Každopádně myslím si, že Kazachstán porazíme tak či tak i v realitě, i tady. Samozřejmě možná nějaký gol dají, ale nevím o nějakým dobrým hráči, který by tam měli. Vůbec jsou to no-nameové za mě, jako úplně no-name hráči. Samozřejmě super, že hrajou mistrovství světa, Kazachstán, jako Kazachstán, jo, to prostě. Každopádně pojď, Vrána byl teďka ve velké šanci. No a chtěl bych vám moc poděkovat za úspěch vlastně u minulého videa z mistrovství světa, jak jsem točil to Slovensko, tak je tam za jeden den a je tam přes 500 zhlédnutí. To je šílený. Pro mě je to už úspěšné video, protože jakmile vy ho takhle vyhypujete, jsem moc rád za to, že to sledujete a doufám, že budete sledovat vlastně celou sérii mistrovství světa. Flek! Flíčku, ty jsi tam měl odkrytou branu, ale nedává gol. No jinak ještě se omlouvám, taková ta klasika, Freevec, nemocinkanej, zase jsem nachlazený, takže jestli to bude znát na mém hlase, tak se moc omlouvám. Každopádně Kazachstán v šanci, ale Kazachstán bude hrát i přesilovku, Češi faulovali a po druhé, tak to bude 5-3, ajajajajaj, toto bude nemilé. 5-3, odpískáno. Kdo tam zlobil, kdo tam zlobil? Šimek. Až je určitě někdo. Každopádně 5-3 situace. Červenka je na boli, proti němu Daniar z Kazachstánu. No, to bude štiplavé, ale doufám, že ne. Hele, šťotka. Hele, jsme jako ve třech, jako jo, a jsme ve třech a už jsem v útoku. Nikdy nechceš hrát 5-3, to je prostě smrtící, ale když je to Kazachstán, tak nevím. Ale Starčenko, to mě něco říká, tyjo. Starčenko, Daniar, ale nepovedlo se jim vystřelit, každopádně tady souboj za bránou. Tyčka! Tak teď Karel Vejmelka. Tam měl z prdele kliku, dalo by se říct vulgárnějc, protože teďka Kazachstán dává tyč. A červenka, pojď, červenko, zabojuj. No každopádně jsem teda nachlazený, no, klasika. Vy už, to už jste tolikrát slyšeli u mých videích, jako vím o tom, ale já to radši vystřelím. Takhle jsem to krásně vystřelil. No takže jsem takový nachlazený, takže furt smrkám, no klasika, prostě rýma. Chlapská rýmečka, však to znáte, chlapi, vy holky ne. Holky mě sledují. No každopádně, teďka je to rok na YouTube, já vím, že už se to zmiňoval, ale vlastně vy, kdy to videjko vidíte, tak už je po mém drunk streamu. Každopádně v sobotu, ale to, víte co, já to vydám v sobotu, myslím v 11, nebo v 10 v 11, uvidíme, jak to vydám, nebo v sobotu, v neděli, pardon. V neděli v 10 nebo v 11 to vydám a vlastně v sobotu mám drunk stream, oslaví jednoho roku na YouTube. Šele 6-0 nastřelit, jo. A to jsem myslel, že Kazachstán tam měl právě šanci. Zvláštní flag. Hele, je divný, že je to furt 0-0. Měli bychom to napravit, co Češi? Jsou to přece jenom Kazoši. Metalní kov. Hele, on jede sám, ale nebojí se toho chlapec. Vejmelko, dobře, dobře. Jenom tak jako pohotovostně tam nasadil. Tam dal své betony, kdyby náhodou něco. A pojď. Hele, zblokovaná. Pojďme, Jiříček. Ty vole, Šutov chytá. Šutov jenom takovou šutovečku tam vychytal. No ale Kazachstán jako trošku se ho podcenil v tom, že jsem myslel, že už povedeme tak třeba 3-0, jo. Ale zatím nic moc. No pozor, pozor, pozor. Tady je útok Kazachstánu, naštěstí jsem ho vypíchl.
a i tak, že to nebylo s faulem. No a po první třetině, počkej, možná ještě zkusím akcičku. Ne, chytá. Po první třetině je to 0-0. Mě zajímají střely, oni nebudou mít moc. 9-1, no, 9-1. 9-1 na střely, ale Kazakhstán drží. A začíná druhá třetina, Gurkov proti Hertlovi, který tady taky vlastně není na normální mistrovství světa, jenom tady ve hře. Ale Hertl, dobře, pojď Hertl! Není to gol, branka je na Hertlovi teďka. Hertl dává gol sám sebou, protože je v bráně. No, ještě že se nezranil, ještě že ne. Ještě že hraje Hertlík, pěkně, Hronek, ale tam to Kazach vypíchl a vypadá to, ježiš, oni zase budou hrát přesilovku. To už je trapný. To už je trapný ty jejich přesilovečky, však jsem tam nic neudělal. A hlavně, že když ty vole, tam náš hráč zůstane v bráně, jo, sražený, tak oni to nepísknou. No dobře, ale dívejte, dáme gola v oslabení. Kuba Flek, pojď, Kometa. Kuba Flek. No, nahrávka. Ne, nevyšlo to dobře. Takže Kazachstán má další přesilovku, no to je nemilé. No a každopádně naštěstí je to fakt jenom Kazachstán. Ještě, že to není třeba Kanada, která nás také bude čekat v posledním zápase ve skupině. A pozor! Gurkov a Kazachstán jde do vedení. Využitá přesilovka. Dmitry Gurkov, nebo Gurkov, nebo co to je za jméno. Jajajajajaj, to je na děleníčko a to jsem ani nečekal, že to tak bude. Říkám si před zápasem, vlastně než jsem začal točit, říkám si, to skončí tak 7-0. Oni budou bez šance. No to by byla ostuda, hoši. No hoši, to by byla extrémní ostuda, kdyby nás porazil Kazachstán. Ale stát se může cokoliv, že jo? Stát se může cokoliv. Viděli jste teďka využitou přesilovku. Hlavní je prostě nesmíme faulovat, no. To prostě šílený toto. Šílený. Tak jo, no. Hronek, Šimon, teda Simon, pardon. Já už z toho taky blbnu. Simon! Ten vlastně dával góly nějaký, myslím, proti Slovákům v mé simulaci. Vrána a Šutov. No, tak toto jsem ovšem nečekal, dámy a pánové. Savický jede. Savický bacha na něj, na chlapce. Dobře. Teďka obrana zapracovala na šestí, jak měla, ale furt tam Kazaši se snaží něco vymyslet. Tady je Hronek, přihrávečka na Vránu, Vrána na Hertla. Hertl pálí a Šutov vyráží. Tak ten Šutov teďka drží tým. Ten opravdu drží tým. No a Kazachstán vyváží kotouč do útoku. Tady za Vejmelku, ale dřív tam jsme my Češi a jedeme Šťotka. Šťotka jede, Šťotka, Kometa. A ty vole, on si ho tam mám sklepl, ale nestalo se to tak. Nestalo se tomu tak, tak jako když Hrubec si tam sklepl vlastňáka. To bylo nadělení, to jsem fakt jako čuměl a dával jsem oči v sloup, jak se říká, protože to byl dobrý vlastňáček. Ale tak naštěstí jsme vyhráli, že jo, ale... No, ale teď se musíme soustředit na tento zápas. Hlavně nefaulovat, jo, hlavně nefaulovat. Vypíchnout vždycky ten puk nějak čistě. Dobře, Šťotka, obrana takhle teďka zapracovala. A jedem, Červenka. Kapitáne, pojď, vymysli něco. Červis, pojď. Obtočka nepovedla se pořádně, ale stále má kotouč. A Červenka, Roman Červenka. Šutov úspěšnější, ale tyjo, co je Češi, my se nemůžeme nějak prosadit. Proti Slovensku jsme to dokázali 4x. Teď nás tady trápí Kazachstán. Není to jako ostuda? Jakože by Čobolákům jsme dali 4 góly a... A samozřejmě musel jsem si rýpnout, vím, že tady mám slovenské fanoušky. A tak, hele, vám se teďka bude dařit proti Lotyšsku, který hraje vlastně v den, kdy to natáčím. Což je sobota. Hele, Jiříček by mohl, super, ne, není to super. Stále teďka tlak Kazachstánu, už tam se napřehoval Kazachstánec, ale nepustili jsme ho ke slovíčku, tady je krejčí přihrávečka, nevyšla. Pojď. Ale tak, hoši. Uklidníme hru, já bych to viděl tak, že uklidníme trošku hru. Dobře odletěl, jak švestička. Krejčí a běží nám poslední minuty druhé třetiny. Simon! A pojď ještě brána. Simon! Vymyslíme ještě něco, nebo ne? Ne, už asi ne. A to je konec druhé třetiny. Kazachstán vede 1-0 po dvou třetinách. Češi se nemůžou prosadit 15-3 na střely. To je šílený.
Češi prostě si zaslouží ten gól dostat. No dostat, aby jsme ho my jako dali, tak jsem to myslel. Kazachstán brání skvěle, no, co si budeme. Prostě nečekal jsem, podcenil jsem soupeře, ale fauly. A pozor, a toto bude snad smrtící rána, protože já doufám, že teďka využiju. Hrozně doufám, že využiju. Tak pojď. 5-4. Už to nemůžeme udělat lépe teďka. Pojď, Šimek! A rychle něco vymýšlejte u té brány. Hertl je u kotouče, myslím. Šimon na gól! Šimon, já furt říkám Šimon, je to Simon. Dámy a pánové, Česko vyrovnává 1-1. Já nevím, proč furt říkám to Šimon nebo tak, protože tady nejsou diakritiky v tom NHLku. A já prostě jak vidím Simon, tak si automaticky říkám Šimon, ale vím, že to je Simon, že jo, Dominik Simon. No, ale dívejte se, hezký gól a Češi vyrovnávají. Na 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 na. Ale je to trápné, jenom s Kazachstánem, takhle jenom jedna jedna na na na. Tak jedem, Hronek, a pojďme navýšit. Tyjo, to bylo hezký, to bylo hodně hezký. Ježišmarja, on to nedal, Hronek. Co se stalo? Co se stalo, že jsi ho nedal, Hronečku? Gól, brána! A je to 2-1, Češi otáčí ten do zápas. Kuba Vrána poslal krásný gól do brány, ale Hertl vlastně všechno vymyslel. Podívejte se na to, jak mu Hertl tam nádherně nahrával před bránu a Vrána vlastně dával už do odkryté. No a Češi najednou vedou 2-1. A tak se mně to líbí a tak to má být. A to si zaslouží like, takhle obracet zápasy, když je to teda jenom Kazachstán. No, hele, hlavní je, aby jsme získali ty 3 body, jo. Prostě ty 3 body prostě musí být pro nás. My jsme se do toho prostě jenom museli dostat, jako jo. Viděli jste tady nádherný 2 góly, teď přispějeme dalším. Šutov chytal, to byl hezký zákrok, to musím uznat, že jakože hezky to vychytal, no. Tady je Šimek, no jo. Takhle by to šlo, Ši, takhle by to šlo. Teď jenom se soustředit pak na ty další zápasy, co nás čekají. A vlastně další zápas je v pondělí. A teď si myslím, jestli to je Norsko-Slovinsko, nebo někdo takovej. No, no však, vy to víte, já to taky vím, já až se podívám pořádně na ten program. Každopádně to budete zase čekat videjko, takže to, na to se těšte. Každopádně musíme dokončit tady toto videjko a vlastně tento zápas. Hronek chtěl ještě za bránu přihrát. Pojď, když se stínem to, jde stínem to Gurkov. Gurkov, bacha na něj, ten už myslím dával gól dneska. Dobře, Vejmelka, dobře. Šimku, co to bylo? Co to bylo teďka? Měl si to trochu víc pohlídat. Hele, oni zase útočí, Starčenko! Tak to, co bylo, Vejmelko? To, co si udělal? Roman Starčenko vyrovnává na 2-2. No tak toto je chyba brankáře, Vejmelka už kotouč měl. Ale podle mě, já už nevím, co se tam stalo, to je hrozný. To je hrozný. Kazachstán ten gol opravdu dal, tyjo, jako jak tlačili. Tak jsem si říkal, že by dali, ale to se přece nemůže stát. No, každopádně máme vyrovnáno. Hele, Špaček tam byl u brány, ale nepovedlo se nic. Jenom, hele, Krejčí má kotouč. Krejčí zkušeně, teďka ale nedokázal pohlídat kotouč. Starčenko, který teďka dával gol, byl dobře odhozený. Flek, Ščotka. Na červenku a pojďme, hoši, nesmíme jít ani do prodloužení. Toto mají být jasný 3 body v zápase. Špaček. Ale pozor, Kazachstán bude hrát zase přesilovku. No a něco se tam nelíbilo rozhodčím, nevím co, ale 6 minut a 36 vteřin do konce. Český tým bude hrát ve 4. No, no. Hele, jestli to prohrajem, tak normálně to video si zaslouží dislike. Protože takhle si to dosrat. Hele, ještě nic není ztracený, je to furt 2-2. A jedem, Kempný. Michal Kempný. Pojď! Smejkal gól! A Češi vedou 3-2. Tyjo, gol v oslabení. Jirka Smejkal. Super. Super, hoši. A teď vyhrát. Teď už to jenom udržet a vyhrát za 3 body. Tam byla hezká nahrávka od Kempnýho ze Sparty teda. No, ale tak přežiju to. Je to nároďák. Teď tady jde extraliga stranou. Extraligový týmy. Kempný to hezky zařídil pro Smejkala. A pozor. Tady byla špatná nahrávka. A Gurkov dává 2. gól, 3-3. No, já už nevím, jak to pořádně odkomentovat. A nakonec teda využitá přesilovka 2. Kazachstánu. No a všechna radost českého týmu zase je vniveč, protože je to vyrovnaný 3-3.
a my zase musíme dát rychle gol. Přece jenom chceme to vyhrát, přece jenom, ale Kazachstán dobře, Kazachstán hodně dobře, že dal 3 góly. Vejmelko, už se nauč chytat, prosím, já vím, že seš jako dobrý, ale měl bys to už ukázat, že seš dobrý, protože pustit 3 góly, z toho jeden vlastňák, no není to ideální, no. Každopádně 3 minuty do konce třetí třetiny, to je znamení. To je velké znamení. Jiříček, pojď, ale teďka se to málem dostalo k brankářovi. Hlavně už nefaulovat, ty fauly nás fakt pořbily v dnešním zápase. Vlastně dali 2 góly v přesilovce už. Takže, hele, běží nám poslední minuta. No, s Kazachstánem jsem nečekal, že by zápas mohl jít až do prodloužení třeba. Pojď, Vrána. Vrána. A Šutov chytá 43 vteřin před koncem třetí třetiny. No, Češi měli by se zabrat, protože toto se rozhodně nikomu nelíbí. 23-8 na střely. Jo, on Kazachstán dal jenom 8 střel a z toho 3 góly. A my tady 23, jako jo, tak kdo si tady pak zaslouží vyhrát, si říkám. To je šílený. A jedem. Před bránu někdo, pojď! Šutov teďka tam, myslím, zakročil skvěle. Hele, hoši, pojďme. Pojďme. Daniáru Kodouče. Šalapov. Michalkis. Dobře sraženej. 20 vteřin do konce. Pojďme, teď nebo nikdy, protože já nechci prodloužení. Prodloužení nechceme, Češi, ne? Tyjo, s Kazachstanem prodloužení. No, minulý rok to bylo s Rakouskem, že jo? Brána! A Šutov chytá 8 minut, no 8. 8 vteřin do konce třetí třetiny. To už je na vyhrání boli a dát gól teďka. Jedině takhle. Tak pojďme. Pojďme na to. Tak už to hoď. A vybombi to! Ne. A pozor, tam byly ještě fauly. Ještě jsem teda chtěl faulovat a prodloužením budeme hrát teda ve 4. Nebo jak to tam bude, nebo ve 3. Tam to bude 4-3 pro Kazachstán, to vypadá. Tyjo, mohl jsem si to odpustit. Snažil jsem se Kotouč vypíchnout, no. Jdeme do prodloužení. 3-3 a vítěz bere vše. Vítěz bere 2 body. Takhle už má Kazachstán teda 1 bod, no. A my vlastně taky, takže teď jsem zvědavej, kdo vlastně ukořistí ten druhý bod. Pojď, Hertl. Pojďme, hele, vyhrajeme to. Musíme to vyhrát, to přece. Ty vole, to je jasný, že to vyhrajeme, ne? Přece, kdo by prohrál proti Kazachstánu hlavně? Jo, kdo by prohrál proti Kazachstánu, si říkám. A jedem, Hronek. Jedem, Šimek. A jedem. Naber rychlost. A škoda. O sakra, pozor, a teď se vracet. A rychle se vracet. No. Tak toto jsem opravdu nečekal. Tak teďka mé hokejové srdíčko zaklesalo. Kazachstán vítězí v prodloužení. My bereme bod Kazachstán 2. No, co k tomu říct? Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo. Mně teda ne. Ale doufám, že příště už vyhrajeme. Tak jo, zanechte like, kdo nemá odběr. A my se vidíme u dalšího videjka. Tak zatím mějte a čau!